je tam ta scéna u Hada, kdy vy jste jako nealkoholik pila, protože jste byla ochromená jeho zájmem, bych řekl, nebo jeho osobností. Ne, já jsem ho chtěla ohromit. Ohromit a ohromila jste sebe skoro do bezvědomí, že jo? Já jsem měla otravu alkoholem. Otravu alkoholem, ale v roce 70, v kterém roce bylo, kdy vám teda estebáci nařídili, abyste se vzali? V 79. To bylo 79, čili dva roky po chartě, aha. Tak vám STB nařídili, abyste se vzali a vypadli odsud, dá se říct, pryč do Německa. Měli bychom říct, že vaše paní matka byla Němka, tatínek Čech, jste se přistěhovali v roce 49 do Kunratic nebo kam. Ano, správně. No a tohle je ta svatba, tady je pan Ludvík Vaculík jako jeden svědek. Kde ten druhý svědek? Ondra Očenář, taky filmař. Taky. No tohle jsou žánrové fotografie tady s Václavem Havlem v pozadí. To jste byli na nějaký procházce a říkala jste, že on si pak zrealizoval to, co plánoval od začátku. No, Vašek nás vždycky inscenoval, když ano, to, jakmile se objevila kamera s Bohdanem Holomíčkem, tak nás Vašek rozestavil. Jo, koncipoval. No, vydávala jste tu edici Expedice, že jo, vy jste byla taková aktivní v tom kulturním šíření povědomí, vystudovala jste filozofii. No, tady jste u Havlů v plné práci. Pokouším vařit, teda pokouším. Vašek vaří a já krájem cibuli. No, a estebáci řekli, abyste se vzali a odešli, to bylo období, kdy oni se snažili část lidí eliminovat tím, že je posílali odsud pryč, nebo jim nedovolili se vrátit. Zbavit se. Zbavit se. Abyste odešli do Německa, kde jste byli 7 let? Pavel, s Pavlem. Pavel 4. S Pavlem 4 roky. 4 roky, kde jste byli na těch 35 metrech? Nebo? 630. 630. Každý metr dobrý. Každý metr dobrý. S tím, že on tam byl úplně paralyzovaný, nechtěl se ani učit německy. Vy jste dělala, co jste mohla, uklízela a tak dále. A... Měla schody. Ale přitom jste napsala scénář, který pak měl úspěch, byl sfilmovaný, že jo? Před ním německým režisérem a byl vyznamenaný. To muselo být taky pro něj hrozný. Já si myslím, že to pro něj asi bylo to úplně nejhroznější, protože já nejsem scénárista, já jsem nikdy scénář nenapsala a najednou jsem se mu pletla do života, do řemesla. A to myslím, já jsem si to tenkrát tak ani neuvědomovala. Ještě to vzniklo tak vlastně mimoděčně, jakoby. Naprosto bezděčně, jo. Náhodou de facto, že já jsem napsala takovou nějakou novelku a jeden producent si to přečetl a chtěla bych to napsala. A já jsem si tenkrát neuvědomila, jak strašně ho to muselo zranit. No, to si já myslím, že to muselo být... Ani jsem to nepochopila, protože jak v den premiéry v Mnichově to byla tenkrát dost velká událost. Já jsem si na ní musela půjčit šaty, protože jsem na šaty neměla. Ano. A Pavel tam odmítl se mnou jít na tu premiéru a já jsem to prostě nechápala, tak že mě to akorát bolelo, ale teprve zpětně, vůbec zpětně, člověk rozumí spoustě věcí daleko líp, než... Ano. Teprve zpětně mi došlo, že jak to muselo zranit jeho.